Recording. Jdi a otevři. Recording. Jdi a otevři dveře. Třeba je tam venku strom nebo les. Nebo zahrada. Nebo magické město. Dobrý den. Můžeme k vám na návštěvu? Hello. Meeting room? Ne, už jste, prosím vás. Hello. Dobrý den. Co tam je? Yeah, we're walking. The door's open. It says management. It's open. Yeah, it's open. This is open. Do you have any shops in there? Can we shop for food? It's private here. Yeah, we know, we don't care. Okay. Jdi a otevři dveře. Třeba tam pes zaškrabe. Třeba je tam tvář, nebo oko, nebo obraz obrazu. Dobrý den. Dobrý den, vy jste? My jsme z televize. Sorry. No, pardon. Dobrý den. Our company has some rules that there's no shooting of these screens or these screens allowed here. Yeah, but you know, we would like to get more images to. Jdi a otevři dveře. I kdyby tam byla jen tikající tma. I kdyby tam bylo jen duté vanutí. I kdyby tam nic nebylo. Jdi ven a otevři dveře. Aspoň průvan bude. Dobrý den. Dobrý den.
se se nesmí. Jste účinkující? No, my jsme účinkující. Ne, jako jaký akce, jo? Jaký akci? No. My natáčíme film o prostorech, kam se nesmí chodit. Jo. Takže prosím, jo, nahoru. Takže máme jít nahoru, jo. A určitě nemůžu se jít tam podívat dozadu? Ne, určitě ne. To je tady vyhrazeno pro... Nevím. No, tak jo, tak se mějte hezky. Sorry, I didn't understand. You clean? It's okay. It's fine. We're here. We're just looking. We're just recording interesting places. Ah, okay. Sorry. Русский. Алло, Москва. Украина. Cleaning. Yeah. Wonderful. Вас фотографируют. Меня фотографируют.